Čudlíku, tady je Čudlíku, co tohle dělá? Jakoby já se vám vlastně nedivím, že jste si vybrali zrovna mě, protože main charakter energy. Kámo, to bude dobrá storka na pondělí do školy. Uděláme si fotku? Už tam budem? Ne. A teď? Kámo, no tak za jak dlouho nemohli jste si vybrat někoho, kdo bydlí blíž? Pustíme si večer nějaký film? Co? Dobrý, Nepustíme. no tak ne, když všechno musíte brát tak strašně seriózně. Z toho by šlo udělat challenge. Jak jsi se z toho vůbec dostal? Až tam přijedeme, nebudete mě nutit nic dělat? Ne. Takže můžu spát. No, jako teoreticky jo, ale my jsme To je mi jedno, můžu spát? Jo. Pohoda. Proč si myslíte, že jste si vybrali tohle povolání? Co? Ne, já nad tím jenom jako uvažuju. Máte třeba nějaký emocionální trauma z dětství, nějaký jako křivdy, byli na vás rodiče hodně přísný? Nebojte se tady být upřímný, jo, to je safe space, teda jak pro koho. Každopádně jako víte, jak většinou tohle lidi nedělají dobrovolně, většinou je do toho někdo donutí. Jste si jistý, že tohle chcete dělat? Vybrali jste si špatného člověka. Buď ticho. Já to myslím vážně. A co uděláš? OK, whatever. Jak myslíte? Čemu se jako směješ? Ale ničemu, jenom že z tohohle se během 2 minut dostanu, pak vám oběma dám přes hubu a odejdu. Tak určitě. OK, takže rozměry dodávky jsou řadnice, podle kterých jedeme. Mám a teď je potřeba udělat detailní plán toho, jak se dostanu ven. Co děláš? Nic? OK. Takže počkat, vypočítám si sílu, kterou potřebuju na to, abych vypáčila tamhle ty dveře a pak uteču jihovýchodně.